A nandáš mi to tam? Musíš asi obráceně ten ořez. Obráceně. Znova. Tak. Musíš ho napravit, otočit. Otočit ho musíš. Otočit. Takhle, hej, už je tam. Tak, ten už půjde. Ano. Kaštán. Dej to tam. Jasně. Co ty? Jo, co ten špunt? Půjde tam, no jo. Ty jo. Ty jsi šikula. Tak. Ano.